Tak nejdřív je potřeba, pardon, tady mám ještě nějaký zbytky. Nejdřív je potřeba dopsat si názvy sloupců s mezerou. X, Y a Z. Dáme uložit. Nyní si tu vrstvu můžeme přes add x, y data připojit. To první. Buď to máme nastaveno, nebo nastavíme. A ono nám to vytvoří dočasnou vrstvu bodů, event layer. Nejdřív fungovalo, že jsem přímo teď udělal následující funkci point to raster. Řeknu, že chci tady z těch bodů udělat podle sloupce Z raster most 02. A tady jsem si dal pětka, protože ty body jsou s 5-metrovým intervalem. Ale nevím proč. Z ničeho nic mi to přestalo fungovat. Zkuste to, možná to fungovat bude. Mě to teďka hodí nějakou zapeklitou chybu. Takže já z toho ještě musím udělat shapefile. To znamená pravý tlačítko, data, export data. A udělat si z toho most 02 shapefile. Ono mi to vyexportuje ty body během chvíle. Teďka já si ten vrstvu můžu přidat. Jak říkám, je to krok navíc, dřív mi to fungovalo bez toho, nebo ve verzi 10.2 to funguje určitě, tak to vyzkoušejte. Teďka vezmu si pointu raster, už si tady vyberu tu vrstvu, co teďka vytvořil. Vlastně ta vrstva je stejná, takže všechno zůstává nastavit Z, jak se to jmenuje, a že je to pětka. A teďka jsem vlastně z toho udělal rastra. Tak a takhle pokračuju dál, takže teďka si vezmu ten druhý, tu trojku. Měla by to být vrstva pod, mělo by to být body pod tím, jo. Takže znova z toho udělám data, export data. Teďka tady s nimi udělal zase ten bodový shapefile a z něj opět udělám point to raster, takže most 03, přivádíme Z, most 03 a tady 5, necháme to převést na raster. Máme hotovo. Tak, ale vidíme, že vlastně ty rastry na sebe navazují, ale každý je jinak barevný, protože má každý jiný rozsah. Takže vy, až budete mít všechny ty rastry, které potřebujete mít hotový, tak se použije funkce mosaic toon raster. Tady se vyberou ty, které do toho mají, to znamená ten a ten. Vybere se output location, to znamená, že je ten můj adresář ukázka. Tady řekneme, že to bude Radovesice spojené. Nadefinujeme si SJTSK a ještě je potřeba dát počet pásem. Teďka dáme jedničku, protože tady jenom jedno pásmo. Kdybychom tam měli třeba ortofoto, bylo by tam RGB, jak by tam byla trojka. Protože tenhle postup se dá používat i vlastně na ortofota, když to tady. Aha, tak to máme moc dlouhý.
Jo, a takhle nám to spojí pěkně do jednoho rastru a srovná nám dohromady ty legendy. A my když si to teďka barvíme, zkusíme z toho udělat třeba stínovaný relief. Si můžeme kouknout, jak to tam vypadá, ta realistická výsypka, když uděláme. Tak, máme jako pěknou vizualizaci.